Jako nová asistentka v literární agentuře. Tabulátory špatně, okraje špatně, vážně všechno špatně. Pracuje pro slavného spisovatele. Moje šéfka zastupuje J.D. Salingera. Kecáš. Jenže brzy zjistí, že se svým idolem nikdy nesetká. Nesmíte nikdy prozradit jeho adresu. A na dopisy od fanoušku. Žádný dopis se k němu nedostane? Ani jeden, zničíte je. Bude odpovídat po svém. Poslala jste osobní dopis jedné z faninek a ta sem přijela naštvaná? Pane bože. Můj rok se Salingerem. Ve středu ve 20.15 na Joj Cinema.